Jasně, jasně. Jiří Straněk měl donést nějakou zásilku a vůbec ji nedonesl. Jiří Straněk, ten slušný komentátor nám měl donést, já teď nevím, jestli vodky nebo piva. Jo, jenom piva, tak dobrý. Děkujeme Jiří Straněk, ať se nestraní a ať nám donese ty piva, o který jsme mu řekli. Naši písnička. S tím se dá žít, no nedá, ale to nevadí. Snažíme si to namluvit. Že nerozumíte muzice a proto se vám to tak líbí. A tak vám...